představuji vám batoh Dakine model Juvel v dámském provedení. Krásná barva. Svačinový box. Organizér. Nebo mešová kapsa s krytkou na brýle. A tady jedna obrovská kapsa, do které se vidí opravdu všechno. A laptop sleeve. Na váš laptop. A nebo iPad. Takže batoh na všestranné využití. Do školy. Nebo jen tak za zábavou.